Jsem jakoby u toho vchodu, jak jsme to... Jo, ty jsi vevnitř? Jo, jsem vevnitř. Vevnitř, já jsem za tebou, fuj. Počkej, ty nejsi nahoře na schodech? Ne, já jsem teďka za tebou, ty jsi teďka proběhl okolo tý červený, ne? Ne, to nejsem já, jsem vevnitř už. Aha, tak bacha, běží tam bude s AKčkem, ty vole, teďka jsem už šel přímo za ním, jsem šel. Běží dovnitř bude s AKčkem, jo? Jo. Běží ven. Přijím já. Ty vole, že jsem ho nesundal, ty píčo. Já jsem ho krásně sundal. A jeden je nahoře ještě v té budově. Nahoře v budově, kde? No, v těch kabinetech. Jo, tam je trezor. Jo. Tak dále. Já půjdu jakoby z toho hořejšího vchodu, jo, já tady obíhám. Jo, já tě slyším, no, jak běžíš. Jíká, taková šance, tyjo, to mě sere lidi. Měl těž stejný skin jako ty, ne? Mhm. No, jsem tu. Já jsem tady u tej, tak jo, vylezl ven, frajer. Skočil dolů. Utíká. Je venku přímo? No, ty jsi neviděl. Ne, jo, slyším ho. To je tady další hráč. Já jsem u východu. Někde je tady u mě. Já bych třeba vidět, kde seš ty, vole. No, ty druhé straně u... Teďka Ubeku. Někdo vleze do popelnice, červený. No, tak to je on. Mám ho. Tyva, dobře. Teďka jdu k tobě, jo? Že jsem se lekl trošku, že seš to ty, vole, už. To bylo strašný, vole, tak chci ty bandáže na tu ruku, vole. To je no. A tam venku se šutí ten druhý borec, takže tady snad není. Co měl? Malýho kalachka, pistolku. No tak to je ten, který jsem viděl, no. Nožík. Nějakou munici do pistole. Hele, kabinkej, vole, výborně. Kabinkej je od těch dveří na tom. Na faktory si myslím. Mimo jiné. To bylo dobré. Takže to měl tam, veď, blbec. No, to jo. A jinak bordel akorát, takže těch kapci co měl. Tak. Ale velký bagu, jestli máš ne, mám. A já se jdu podívat, tam zadu si vybíral krabičku. Jo, ta byla prázdná. Ty vole. Nechápu. A ten týpek, co utíkal, tak ten nic neměl, no. Ten měl holý ruky, takže on to akorát vylutil. Ale zajdeme se podívat, ne? Jo. Normálně to skočil, pičus, ty vole. Jsem musel docela zde zjebat, ne? A nevím, člověče. Nechápu. Se mrknu tady do popelnice, jestli něco. No, někde jsi zhruba? Tam u trezoru. Ty pičo, on ho nevylutoval. Tak ty jsi u trezoru, ha? Já jsem tady u té popelnice. Já jsem u trezoru. Beru prachy. Já čekám v té popelnici s krabicí. Jo. Budeme dál. Okay. Já, to je strašně divný světlo, ty, to mě úplně z toho bolej oči, jak teďka je to počasí skurvený. Hmm. A teď mají víc, že na mě sprší skrz ten plechovej ten. No. No. Tak kam půjdeme? Půjdeme do toho industriálu, anebo to budeme klasicky přes ty... Já bych vzal asi klasiku. Asi jo. Tak jo, tak jdem. Tady se něco nespawnuje. Ty ne.
prti prde. To já si budu muset na nějaký berušky do očí, kurde. Bum bum! Nechceš akno, Marie? Já nevím, no, jako na, možná na tu dálku, ale... Chceš, tak já ti ho dám, že? Dveře otevřené. Tady v kabině. Malý. Já jsem koukal, že tady jestli já jsem našel nějaký klíček od auta, ne? Že si tím můžeš otevřít kufr a jmenuje se to Jotota. Lohol. No, to ty? Ne, jsem tady u toho, u těm vagonu jsem. Něco tady střílel. Nevím, jestli to je NPCčko na mostě, nebo co to je. Kudy jdem? A, pojďme úplně zleva, nebo to vezmeme přes most? No počkej, ale vyšel jsi jako u vagonu, nebo? No, já jsem přímo u vagonu. Takže se musím dostat. Tam je vždycky přecházíme. Takže kon toj tojky jako si šel, tou dírou. Jo. Ok, jdu. Tady stojím u toho, úplně po levé straně toho vlaku, jak je ta mašina. Jo, už tě vidím. Já se podívám ještě tady do toho baráčku. Já vidím. Je tam na tyhle. Bych byl mrtvý třikrát zase. Tak, ok, může mít. Před náma se to nějak šutilo, tak bacha. Kurva! No nic. Ty vole, ty tvoje touchpady, vole. Hráč. Mrtvej. Ty jsi mrtvej? On je mrtvej. Ty vole, já jsem o tebe vystřelil ještě ke všemu. Dobrý, žiju. Trefil jsem tě? Ne. A kde byl? Tady, za tím vagónem. On nic neměl, ne? Nevím, nekontroloval jsem to. A kdeže je mrtvý? U vagónu. No, nevidím. Tak tady. Ty jsi tam po levé straně jako, jo? Ne, tady. Tady? Tady, mrtvý. Já nic nevidím. Tak odkud, pojďme teď řecky. Jo. Nechápu, že se ti tam mrtvo, ale hráč nebo NPCčko, na 12 hodinách běží. Jo, NPCčko. Já jsem úplně slepej, vole, já vůbec nic nevidím, ty pičo. Minus. Ty krávo, jsem úplně na hovno tady. Okay, ty si mě musíš vést, vole, ty jsi pro mě sotvecký pes dneska normálně. On je tam u toho, u těch svodidel, víš, nahoře úplně. Jo, no tam jsem neviděl přes buš, přes křivy. Chci se na něj podívat? Jo, určitě. Oni prej to, já jsem se ptal, jak je to teďka potom, no takhle, hledal jsem na forkách, jak je to po novým peči s tím Factory Key, ne? A oni prej, že se přímo ve faktorce spolní v těch jejich báglíkách. Čem? V těch jejich batohách, když se spolní v NPCčkách. Aha. Je tadyhle. Mám strach, že mě srovná ten NPCčko ze zhora. Právě. Mám mě jenom Makarov, ne? A vím, člověče. Jenom Makarov, no. Aspoň si z toho vyberu náboje. Jo. Já jsem tady u těch kontejnerů. Ještě jsem teda nepřelezl přes cestu. Jo. Takže jen za tebou. Jo.
Jo. Puk. Tak jdem. Ký ty helmy by to chtěl. Jo, jo. Ale my jsme zabili dva borce, že jo? Jo. Takže, a ty si říkal, tady je celkem 4 lidi na mapě? Ale myslím 6 nebo 8 dokonce, nevím. 4 až 6? Nevím, člověče. Mě to plete. Jako za tu jednu stranu, jo? Ne za scavengery. Jako players, no já nevím, jestli si počítají toto i scavengery. Chceme levou bedničku stanu? Můžeme, jo. Tady hlídám. Jo. Jak se ta tráva hýbe, vole, ta prutis. To dělá blbě, vole. Já jsem si vyputl houpání hlavy, bo, to mě fakt sralo. Nebo teda vypl, úplně jsem ho nevypl, ale slumil jsem ho. Teda jo. Prázdno? To je docela dost, hraček, takový ty... ne tlumiče, ale ty... Jo, půsťovky jako. To je něco zleva asi. Mě to nejlepší zprava, ale jen si běhá NPCčka jak blbci. Tady mi právě, já jsem šel po těch schodech, ne, a NPCčko mi tam jeblo ten granát, chyba jsem se málem zesral. Ale, ale. To neustej, no. Chyba, jak jsem otočil, ne, na pětníku, ve. Jo, jo, čurák, ale. Vezmu tu brokovnici. Ber, ber. Hodám kapsy. Okay, já budu radši hlídat, vole, kdyby dopěl na z pravý strany, jo. Pravu hlídám. Vezmu jednu dávku buckshotu. Za náma asi čistý. Zleva dobré. Okay. Ale vemu si čepicu, jo? Jo. Já jdu do prvního patra, jo? Ale tady něco chcíplý, jo. Aha. A to tady po lutině, člověče. Myslím, že tam někdo bude někde, no. Smrdě. Tady borec chcí play se sekirkou. Výborně. Pacha na NPCčka. Zavírám. Další borec chcí play, tyhle. Hele, má čepičku. Jaký si vezmu čepičku. Super. Vykupnu dveře, jo? Jo. A tenhle byl docela dobře nalutěnej. Hrůle. 308 ký, to je co? Dorm 220 ký, ty vole, to vůbec nevím jaký je. Cože? Nějaký room 220 klíček. 220? Podíváme se. To je 216. Aha. 219. Takže tady bude 220. Jo, tady máš 220 zamřížovanou. Dobrá, kde seš? Hned první doleva jsem šel. První doleva, tadyhle asi. Jo. Jo? Zdravě, co tam bude, třeba. Jo. Taška. Myslím, že já už mám úplně plno. Jak to vypadá? Tasky, hezký pokoj. Prcáky tady jsou. Jinak nic, hele, co to je? Klíč? Jaký klíč? Ochu, vypadá to dobře, tenhle klíč. Co to je? Co to je? KTZB. Ty vole, co to je? ZB. Nějaký vzácnej, ty krávok, co s ním? Ale máš místo v Alfě? Můžu si udělat. Tak si udělej, já ti ho dám, já tam mám totiž tu postranou lékárničku. Okej. Dám ho tady k tomu týpkovi do pakapec, jo? Okej. Co
musíme pak zjistit, o čeho to je. Minus. Cože? A nic, tam jeden borec tam. Jako tak chodil, víš. Dobře ty. Se otočím, vole, a tam borec, vole, na procházce, kurva. To mě poser, vole. Já radši budu hlídat, ty, jak to tak vidím. No. No já to tady doloutím. Pistol 18. Tak jo. Tu bedničku tady zlutil? Ne. Marknu. Nezlutil jsem nič. Dobra. Jsem za tebou. Mhm. Já si jak probnu ještě, kterou můžu otevřít. Jo. A tady unlock další. Paně. Možná, že ten klíček to bude od toho guard tamtoho. Jo, to by bylo mrtvé. Ale tadyhle čum, tadyhle je ta bezpečnostní ten. Na zbraně, skříň. Lol, ty vole. Hodně rublíku. Není nic. Tady by se mohli splnit zbraničky, no. Aha, kolikátka je to? 200. A, 204. 204. Mm, dobré, dobře vědět. To je toto. Nic. A ještě vejš? O, můžeme to pochodit. Tady vždycky myslím, že tady někdo leží, tyhle, a on to je pitel. A jdu doleva. Nic. Ok, jdu doprava. Bridge. Tady je 306. Tohle je kolik vás? 303. Dobro. Jo. Ať to tak nemám rád. Mhm. Teď dám dveře. Jo. Projdu tady zavřít. Bridge. To je co to je? 103. No, mám kartotéku. Aha. Já mrknu tady na klíče. Ty piču, já mám žízeň, koukám. No, taky no. Ale, tadyhle potom vzadu. Počkej, já ti tady pokraju trochu. Tam potom vzadu jsou už kartotéky, tak tam můžeme profrčet. Mhm. No tady je mrt. No tady není bylo.
Sirky nechci. Ty kopnu dveře, jo? Jo. A další. A ještě jedny. Já dojdu pusíku, jo? To. Chtěla mi to tak nějaký to bombání, jo? 59. No to se napíno. Osmnáct. Jen tam vedle, ne? Jo. Jo, to už musí jít všichni tuhý z naší strany. A od nich už všichni bez tak zdrhli, ne? Hmm. Jo, možná nějaký NPCčko zbývá. Já do kufru ještě. Ah, no. Lékárnička, výborně. Já jsem tady vevnitř. Běžím. Pitlíky munice tady vždycky je skoro probugovat. Zavřu dveře. Jo. Tady máš když tak munici do toho, do... Nejde úplně. Do... Kalacha. Fajn. Sto osm... Jaký juicy, co? To je rubli. Chyba tady je borec tuhej. Co? Že tady je borec tuhej na hezlíkách. No. Jako, ten. Tady máš pití v tejto. Výborně, výborně, děkuji. To snič. Aha, tam slepej ty vole, dobrý no. Retardus. Jdu doprava, jo? Jo. Experti, jak si to překříží, jo. Au. Klasika. Tak teď nechci. A apple juice, výborně. Pudla. To by mě zajímalo, kde se dá sebrat ten klíč od toho spodku. To jo, no, jo taky. A další klíč. Chceš 220, tady jsou tři klíče, čtyři. Custom, 214, 308 a 220. 308? Počkej, tam něco říká. Tady spodní úplně. 217. Musím někde napsat na papírek, bo potom. 206. Tady je 201. Jo, počkej, to je open. Tady jsou ty kartotéky na 201.
Au. Hele, čtvrtá cigareta. Takový ty bílý, víš, ty moonový. Hej, co to máme? Zmrzlinku, ty vole. Co je život? Vždycky ten kabát mi dělá potíže. Nechce prostě nechce. Odmětá. Pěstě 14 další. Tak zahodím. Za ty 4 cigára něco bylo, ale už nevím co, ty vole. No, to je různý. Pistol, smyčka, klíč. Zahodím, vole, zásobník. Filtr, ale kurva. Ty čo, kam ho dám, ale. No, tady. Tady už jsem vlastně asi byl. Vlastně 17. V těch kartotékách jsou docela dobrý věci občas, no. Na mě ty klíče, jo. Hmm. Já, co bych teďka dal za baterku? Tam typu nepotřebuju opravdu. No, tak teďka bych to asi viděl zase tady dozadu. A na benzínku a dom. To jo, no. To nějak tady si jde dole, tady. Jsem u schodu. Jo, to ještě jeden šuplík a jdu. Nebo mám klíčů. To napiju. Tak jo. Jo. Čau, man. Musím dělat ty vlasy, nebo se z nich zbláznu. Ostříhat. Ne, to mi nechce. Zastříhnout jenom. Homemade. A teďka jak je dusno, tyhle, tak se ty vlasy mastějí, to je strašné. Jo. Zvlášť, když se lidi trávím u počítače se sluchátkama na hlavě. To víš, jo. Tady napravo bývá NPCčko. Jo. Lutu mám jak sraček, ale je takový úplně k ničemu, bych řekl. Tak do 10 000 mám věci u sebe. Za 7-8 000 bych si tipl. A teď jsem myslel, že to je NPCčka, ono to je větev. Tak teda přelíš. Jsi šel jako napravo od zdi, jo? Ne, já už jsem u bendu. Aha, je tam NPCčko. Má čepici zatím. Je tam mezi těma pumpama. On dávám čepici. Jo, taky. Jsem tady u těch kontejnerů, jo? Aha, já jsem tady za toho zdí docela blbě. Tam je, tyhle, ten zmrt. A já tam jebnu granát, jo? Počkej, kde ho jebneš? No, doprostřed mezi ty benzín, mezi ty pumpy. Ty vole, mě nezabiješ. No, no tak nic, tak já jdu za tebou. Jo, ty seš tady, dobrý. Vem to spravo, jo. Jo.
No ne. Tam za tím pomalovaným autem, tě. Ale strašně blbě vidět. Prosím za tu... A já tam jebnu ten granát, jo? Okej. Bacha. Jeb ho, vole. A něco tam chcíplo, vole. Vemu to zprava, jo? Jo. Prdele, popelnice skurvený. Já tady je tu, hej, mám brokovnici, jestli chceš. Tady bych udal nějak do bugu, a to myslím nedám. Ale my máme, myslím, klíče hen od těch dveří a tam je taky dobrý loot, prý. A tady jsme říkali, že tady nejsou žádný, ne? Tady benzínce? No. Měla by asi ta druhá až. Tady totiž se nedá nic si otevřít. Tady se to nedá otevřít, tady taky ne. Já to udělám asi jinak, jo. Já zahodím bajonet, pičoviny a vemu si to AKčko do baťohu. Prohledávám kasy, jo. Co? Že prohledávám kasy. Jo. Výborně, a kačko, brokovnici si dám tobě. Pojďme se podívat do těch dveří ještě. Které jich myslíš? Pojď tady za mnou. Ale tady bedna ještě. To mi mrtvolo, nebo se mi to zdá? Já se těm podívám. Jo, mrtvím se. Já mám stejně místo, ale... Já vím, proč se otáhám 13,56. Tak jsou to nějaký, jsou tady dva... Dva zásobníky, hele, do toho do kálcha si vem. Do jednoho jsem ti tam hodil nějakou munici. Ty vole, nemám jich kam dát. No, jak oni jsou levný, stejně, no, to je jedno nějak. To 9 kill, no. Za ně dostaneš teda, nevím, za kolik se nakupil. Ale tak za 12. Tadyhle myslíš, že můžem lézt, jo? Já si myslím, že odsud je hlavně ten klíč, ten custom. Ne, není ty vole. Tak to nevím. Bacha, oni jsou tam za tím plotem, ty vole. Jo. Nějaký bug... Pojďme z levý strany, radši rychle, než nás nějak bugnou, vole. Jo. To jsou lag, ty vole. Ještě, že nadávaj, co ty, než tě střelej. Jednou jsem narazil na NPCčku a to mělo ty vole snad dvouminutový proslov, ale jsem se vám posral smích. Jdu na kopeček, jo? Já vidím, vidím to s kalachem. Úplně vzadu. To budeš muset sundat ty. Čo? Jo, minus. Ty vole, a někde tady u mě ten se shotgunem. Mě tady málem naroval. Někde na těch kopečkách. Nelíbí, nelíbí. Kde jsi, Frede? Za cisternou. Za cisternou, jo. To je kde, ty vole, je tamhle. Pojď. Já to zřejmě nejdeš.
Tady je nic člověč. Ježišmarja, já jsem mu. Takže si tady vezu na odpadky a spadnu se zase do toho plotu. Do templu. Tak kde byl? Kde byl? Abych to možná vzal, hele, za ty trubky. Jo, za trubku ho půjdeme. Wow. Odkud? Máme od někud. Zadu. Vidíš tam? Někde za tou cistern, za tím kamionem asi. Podívám se, kukátkem. Já si lutil tady tu krabici. Nic tam nebylo. To je tohle blbý. Já to vezmu tadyhle. Já tam nevezmu. To se netrefím. Tadyhle přeskočí vidně. No tak. Stand up not. Mě se líbí, jak si můžeš, vole, trošku se jako povýšit, to je hrubé, vole. Jak klečíš ne a nevidíš přes, tak si alt V, vole, to je bomba, to je fakt taká paráda tohle. No tak pomočku jdem a kupujme, no. Jo, jsou na tom, tadyhle když ke mně půjdeš, tak je na tom ochozu. Když se budeš koukat na tu budovu, tak zase na tom ochozu. Okej. Okay. Ještě kus musíš popojit, jestli. Jo. Tyvo, tak co je? Který vydrží, no, já. Ty se nemůžu trefit asi. Ty vole, to nechápu. Jdím přímo na něj. To je nějaký bug, vole, asi. Já vidím ho, no. On po nás střílí, ty vole. No ty střílíš totiž do té plechovky před tebou. Jo. Chodí, jsem dal. Ale pojď, půjdeme radši. Pojď. Trefil tě? Ne. Píčo, jsem někde ztratil zásobník, vole. Tak, máme dost. Asi jak si máchnu rychle, maximáčknu rychle, tak. Ale já jdu tady k tomu červenému. Ty vole, ale jak to kurva. Au. Ty vole, odkud? Ty vole, někde přímo přede mnou za tím vším. Jo, ne v tom, on je v tom, kontejneru. Tam jsem já teďka v tom kontejneru. A jo, ty vole. Ještě je tak teda. Někde přímo za mnou, přímo přede mnou za tím kontejnerem je. To podívám se. Mrce shotgunem. Zatím tam má někde v tom křoví, ne? To přiblížím. Kurňa, takhle blbě postavený NPCčka jsem se ještě neviděl. Vidím NPC. Jo, minus. Jo, to byl on, ten zmrt nahoře. A teď tadyhle někde za tím je ten jeden kokot. Jo, tamhle, už běží. Jde. Minus. Ale to měl pistoli, to neměl brokovnici. Teďka poměl se střílí nějaký jiný, prostě. A kde byl? Já přesně takhle, jako kdyby si se koukal to v díru, tak tam někde mezi těma šutrama se mi zdá. Kdy tam pod tím elektrickým vedením. Jo. Jo. A jestli tohle je von, ty vole, nebo co to je? Tam je jedna mrtvola pod elektrickým vedením. Jo.
No, dík... vidím akorát na chvalu. Ještě, že za náma nejdu žádný lidi, ty, než by byl konec. No, no. No tak jenom jedna mrtvola. Dvě mrtvole jsou tam. Ty za tím hlavíte tam nic. Granáda si nemáš, že? A-a. Když já jsem měl tu helmu, ty ve, tak aspoň... Jo, bacha za náma, po levé straně. On to obešel přes ten kopeček. A nevím, jestli jsem ho dostal. To je zmrt, ty vole, NPCčko. Byl to týpek. Na kopečku? A jak je tady ten první kopeček po té levé straně, tak tam za něm. Au, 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 au. Co to bylo, kurva? Co to je? Jo, počkej, vole, tam něco proběhlo. Jo, jo, teď běžel k tomu červenému baráku. Jo, vidím ho. To je týpek, ne, ty vole? Minus. Dobře, dobře, dobře. Bacha, tady za náma byl ten písička, nevím, jestli to byl von. No, myslím brokovnici. Chytí mě to pizděc, jak mě nevím, co mnou vychodil na sní. To je pro plany, nevím. Já se skládám dobiju. Kdyby věděl, že jsem tam toho zabil, aspoň. Je někdo z nich AKčko? Jo. Jeden tam má AKčko. Bych si vzal docela. A jdem se podívat. Jo. Má strach z toho zezadu. To se mrknu, takže v pohodě. Tak koukej před nás a budu čekovat zadek. Jo. Ale myslím si, že to bude on totiž běžel tak jako od těch stromů tam. Měl čepici? To nevím, člověče. Jdem tady na tu mrtvolu. Mám tam radši bacha, jestli tam ještě fakt zůstal, tak ať tě neodprasí. Hele, AKčko, výborně. Tohle byl hráč, vole, co? Má. Vypadá to na pohodu. Mhm. Tenhle má brokovnici. Skoro, že už to nepoberu, ne? No jo, no. Já chtěl lutnout vždycky ty borce nahoře, ale... Lol, tenhle má baterku v áglu. Velkou baterku, lol. A stanak, ty piče, ten potřebuju. Ojojojojojojo. Ještě nějaký mám, co můžu dát. Jo? Tak. A UVD jsem naše, UVG, co to je, vole? Extremely lightweight tactical grip. Made from light albi. Hmm. Ten si beru. Nebo ne, počkej, já si jenom ten stanák, vole, asi jeden. Nebo, ne, nechám si tohle. Dobré, chci mi na tady ten, něco dobrýho. Ty vole, tady jsem našel v bundě dva neidentifikované klíče. Hovno, 210, hele, pojď si vzít. Vůbec nevím, co to je, ale líbí se mi to. 310. Lol. Ten nahoře týpek má bez tak SKSko, já to nemůžu prostě vidět. No, granátek, výborně. Tak, jdu. Tobě. Tam v tom autě. Tam si můžeš rovnou vzít, tam je venku. V té bundě je taky jeden, ale už se není třeba. Jo.
Jdem, jsem spokojený. Ten nejde lutnout ten nahoře? Ne, já nevím, jak to nešlo. Jsem taky zkoušel a nejdu však, to nevím. No, tak nic. Vyšel si rovnou k východu, co? Jdem do auta. Nic, dobrý. Jo. Ty vole. Dobře. To tam vzal, ty vole. Chtěl bych ho lootnout, ale nevím, co tam ještě může být. Ou, bacha, jsou tam další vevnitř, jo? Jo. Nevím kde. Teď druhý strany. Tady jsou. Jdi dovnitř? No, je tam ještě jeden, no. Nebo je serme a pojďme teda. Já radši jdem, ne. Máme dost lootu. Kudy, jo. Tam oni bývají tady taky mezi těma. Docela dobrý, vole, ten kedr, vole. Teď jenom, aby tam nebyl nějaký trpělivý kreten, který tam hodinu čeká. Ty vole. Ale tak vzhledem k tomu, že tady byla tu na NPCček. A ne, to... Tam, jak jsme byli teď my, tak tam neprošel nikdo. Dobrý. Živý. Fajně. I nogi by to bude slamat. Tak. Kurva! Ura, kurva! Ty jsme dostali, ne? 13 000. Pěkně. Mám 7. Eliminejš, 6 lidí jsem sundal, jako NPCček a tak, nějak hodně, ne? Já mám jedno Béra, jedno Seka a 4 Skavy. Já měl jsem jen NPCčka. Dobré. Fajně.